Ahoj, všechny zdravím z džungle, protože jsme byli s Karlem na těch borovicích už docela blízko u sebe. Každou chvilku jsme se museli hlídat, koukat. Tak mě dal hajnej tady na vzdělávání kůrovce. Jako dříví to není špatný, ale přístup ten je úplně na prd. Tadyhle tudy to nejde, to bychom zbytečně zničili smrkovou pasíčku. Takže prakticky zatím jediná možnost je házet to tady přes tuhle rokli. Budu to jenom odvětvovat. A tamhle takhle tím směrem, nevím, takových 50 metrů je cesta, takže tam by se to někde tahalo na rovinu a manipulovalo. Tady, kde jsem si dva vyhodil hned, smrky, které mi vadily. On tenhle ten silný je stejně kůrovcovej. A tady to musím dávat na tenhle ten buk. No a ten spodek, ten potom uvidím. Jak to, jestli to budu házet jakoby směrem teď takhle, jako jsem ke mně a půli to, nebo jestli mi projde něco mezi to mi potom ukáže. Takže já tady začnu tady tím. Tady zatím díra je. Jdu na to. Akorát jsem tadyhle měl nechat ty náběhy, protože dole to byl teda duťák jako blázen. Při záseku by to vůbec nepřišlo. Ještě se by zdál zdravej, jak je to zrádný. Ale dopadlo to tak nějak, jak jsem potřeboval. Hned porazím další. Když už tam za tu škarpu polezu, tak abych to tam odvětvil najednou. Zatím tam plac na dva stromy mám.
Dobrý. Tak další. Každý tady nenatáčím, tak nějak, jak to vyjde. Dobrý, ono už se to teď lámat nebude. Teď už to bude padat na ty klády v té rokli. Tak to bude fajn. Ještě mě napadlo, že jsem chtěl tamhle přes rokli ze spoda hodit šikmo, abych to házel na to, ale ono není kudy. Já bych to tam vůbec, co jsem koukal, neprocpal přes ty buky. Oh.
Tak proti Borovicím to tady má jedinou výhodu, že jsem celý den ve stínu. Akorát je tady komáru jak nasráno. Já už jsem zeštípaný jak mimino, když přijedou tetky. Letěl mi moc nahoru, ještě se srovnal teda, ale chtěl jsem ho blíž, kousek blíž k tomu buku. Tak, teď mám tady jeden smrk dost zpátky. Takže já si ho zaklínuju. A povalím si ho tímhletím. No, tady je to vidět, jak se k němu nahybá. Tak snad se to povede. Ah!
Tak, je schnilej, takže teď už to musím umlátit, řezat se mi tam nechce. Leze. Dobrý. Tak ještě otevřu víc. Ať drží. No, prdlajs. No, teď už bych říznul trošku bok. Povídá, ale aby se, a jak potřeba, aby se pořádně rozkecal. Tak, je to tam. Dobrý. Tak jo.
Tak já si myslím, že to dneska bude stačit, abych to neměl na jedno brdo. Mějte se fajn, ale su zdar.